Kozmicích byla připravena letní hasičská slavnost, která započala slavnostním nástupem. Dneska pořádáme, dá se říct, jubileum, první ročník otevření zpevněné požární plochy. Představili se zde hasiči z Kozmic, ale i družebního Rudyšvaldu. Soutěží se v požárním útoku na 2B s tím, že žáci mají poloviční trať. Požární útok si vyzkoušela také Stará garda. Je tady Stará garda, což dneska já díky tomu, že pan starosta je mimo, dovolím zúčastnit této soutěže i já. Závodníci na místa přípravky. Pozor! Připraven byl také bohatý doprovodný program jako skákací hrad pro děti, kolo štěstí a další. Tímto bych chtěl poděkovat v podstatě všem sponzorům, kteří nám dopomohli k této akci. V čele s obcí. Chceme, aby lidé se opravdu bavili, aby se setkali společně, aby si vyměnili názory. Oslavu prvního výročí zpevněné plochy si užili nejen hasiči, ale i místní občané. Z Kozmic Markéta Tajníková.